No jo, mami, akorát jsem ti chtěl volat. No ahoj, prosím tě. Prosím tě, promiň, ale nelekej se, ale asi máš HIV. Cože? Pamatuješ, jak jsi u mě jedl ty pomeranče a divil se, že jsou uvnitř spůlky červený? Tak to byla asi krev. Afričani napichují HIV nakaženou krev a stříkají to do těch pomerančů. Co to je za blbost? Jo, a posílají to do Evropy. Co? Máš to všechno v mailu. Mami, klid. To je nějaký hoax. Někdo tě chtěl akorát vystrašit. Neboj se. Nemůžeš se jít aspoň otestovat. Mami, už musím mít, jo? Pak si ještě zavoláme. Dobře, tak. Ahoj. Co to bylo? Ale nic, máma si myslí, že jsem dostal AIDS z pomeranče. Tak to vůbec není sranda, kámo. Moje máma už si myslí, že je země placatá. Já se tě musím zeptat, vy jste ho už nechali naočkovat? Jo, nechali. A proč? Teď jsem ti naposílala tolik těch článků o tom všem. Protože pan doktor říkal, že ho naočkovat máme nechat. No tak to nevadí. Ale tohle tomu kapejte, to je taková speciální věc. Počkej, co to je? To jsou takové kapečky proti autismu. Co to je za blbost? Ne, mami, dej mi to. To není blbost. Dej mi to, zbláznila se s mami nebo já co? Já jsem se nezbláznila. Nemůžeš přece pořád věřit všemu, co ti řeknou doktoři, kteří jsou za to placeni. Ježmarja, mami. Tohle jsme snad řešili už tisíckrát, ne? Ty jsi zase naletěla nějakému šarlatánovi nebo co? Musíš se naučit rozlišovat, co pravda je a co není. A jak ty víš, co pravda je a co pravda není? Já si můžu myslet, co chci. To můžeš. A já to budu respektovat.